Zdravím vás u videa s farmerami. Dneska to bude taková asi rozlučka s Flashem. Protože jako ten... Já nevím, prostě když definitivně končí v roce 2020, tak prostě samozřejmě musíme se s ním nějak rozloučit. Takže tady jsme dostali nějaký balíček. Zadarmo. Co mi na tom líbí nejvíc. Nějakou dekoraci. Já tam fascinuje nejvíc ten název. Sláva našemu nejmilejšímu farmáři. Dobrý, a dva stonky. Samozřejmě já vím, co to je za stonky, protože jako mám vedlejšku a tam jsem se už koukal jako. Tím, že jsem se koukal tady. Tady do kalendáře, co tam je, protože dneska tam není nic jako moc, jako jedna tohleta bedna. Jeden nějaký dáreček a jedna ta pikola bedna, kterou už jednu asi mám. Pikola, já mám dokonce tři. takže sousedi, jo, ty sousedy, já jsem vám chtěl říct, že mi tady postoupila. Podívejte se na to místo. Tolik místa. A jestli mi odpadne ještě tahle ta sousedka, tak jako nevím, proč mě všichni opuštějí, mě jako nikdo nemá rád nebo co. Já jsem myslel, že napíšu na forum, protože na Vánoce, jestli mi chtějí udělat na radost, ale teďka jako mi v tom Flashi mám pocit, že se, jako se to dost seká. No. Myslím, že si nějak poradíme, teďka nevím, jestli začít na... Co zase, kdo postoupil? Jo, možná jsem ji přehlíd tady tohleto. Na farmě nebo na baha? Farmě je to hodně. Ale zase napínavý, já jsem se do toho jako nějak zvlášť nekoukal. Jo, tady to bude rychlý, tady to odklikneme prostě. Odkliknu prostě. Od každýho. Sazenice budou fakt jako napínavý, protože tady je na... Láhevník, a co to tady vidí? To je valiéra pro papoušky, falešný poplach. Já to tady přesto nevidím. A nějaký nový žiraf, to je nějaký zbělali holky. To je oranžový chlívek, to tady po... Já tady otajím tady raz, dva, tři, na jednou a jako... Strmové kapradí, guana, mombín, strmové kapradí, pouštní růže, zmrzlinovník a avokádo. Jako na vedlejšce to bylo ještě tolerantní, ale tohle. Raz, dva. A tady ještě tu třetí radši. A ne radši, ale. Jasně. Liči, další zmrzlinový fazolovník. A teďka schválně na tu kudlanku. Ještě tady zkusím. Čtyři. Žádný bahra, mě to není vůbec napínavý. Borovice. Strom Mongongo. Poutery. No konečně je to jak zajímavý. Normálně. No, tak stále vidím, že nejsem zajímavý, ale tohle. Tohle je zajímavý, vidíte to? Čtyři stromy. Ten Mongongo vlastně tady už mám, z obchodování a darování. Ale jako tyhle ty dva jsou moje první dva a potom jako borovice a pouterie, to jsou nějaký ty stromy, to jsou nejnovější, ale chybí mi. Teda ještě jeden ten strom, což je nějaká ta... Já jsem ji získal na vedlejšce, ale teďka nevím, jak se jmenuje. Jo, na vedlejšce se mi taky objevila kudlanka. No, takže se mi objevily manty. Kunkvat, to umel japonsky. To odtením už všechno, protože k čemu? Jako tohle by bylo velký odtenívaní, já si říkal včera, jako já jsem to přivolal, jakože to bude zase hrůza. Strom, hroznu moře. Pouštní růže,
Anakondy samozřejmě a tohle, takže zase nic zajímavého. Tak, manty taky zbourat. Stromové kapradí už taky mám, takže pro mě zbytečný. Tady jenom jedna, dva, tři a čtyři a jedna a dva. Tři a čtyři. No, docela dobrý, teďka se tady nemusím sázet jenom ty políčka. Jako, i když tohle je štědrovečerní speciál, jako, já nechci se od toho zdržet, to prkený ohrady. Zase na Bůh ví jak dlouho. I když jako s těma polema se zdá, že to bude na dlouho. Vyloženě až na ty sazenice nic připraveného nemám. Doha je proč jedno políčko. 84 banánů, kolik stojí ten přístav tady? Stovku, že jo? Jo, stovku, a to já nemám. Akorát mě trochu znervozňuje tady ten Alza. Normálně na té farmě to bude samozřejmě taky docela zajímavé. Ale já se nejdřív, on je zasněžený tenhle ten svět, jestli tady nemám žádnou tu sazenici, protože jsem to odtajnil minule. Bez vašeho dozoru, protože já bylo to asi dobrý, protože jako byla zase hrůza, já si můžu tady dát někde, nebo vlastně nemůžu, protože tady tohle já počkám, až se tam bude ten pes, protože to je bedna, která má na 40, počkat, než se prhneme na tyhle ty sazeničky, já se jdu doplnit stonky. Takže vlastně co jsem to vlastně rozpovídal, ani nevím. Je toho stonky, všechno do toho lítá. A to potom, to nedokončený, se mi to bude hledat líp. Jo, tohle. Tady. To jsou vlastně dekorace, co dostáváme za celý rok v denním kalendáři od Kubíka. To dám do oblíbených, tady tyhle, to je střelba do vlastních, nevím do čeho. Si to vůbec nedávám, protože já si tam dávám ty dobré dekorace, které mi pomáhají na 100, 150, prostě 150 asi do Vánoce, jakože úplně nebude. By to aspoň do dneška. Že jako já bych si asi zasadil nějaký perfektní jako bonus, pokud mám ten super bonus. Na to počkat, já jdu ze zhora, prostě si to sklidím celý. Tak samozřejmě teďka už asi předpokládám, že u vás asi Ježíšek už byl. Že Vánoce už máte asi v skrku. Ale točím taky jako večer, protože večer už je klid samozřejmě. A hlavně ty videa taky trochu točím pozadu, protože by už to bylo dávno natočený, kdyby jsem nekoukal na jednu novou pohádku, co byla. Mi přišla jako další, jako co dávali premiéru pohádky prostě, která byla prostě tutovka, takže no topovka, myslím. Takže jako dřív to nešlo, protože ta pohádka mě fakt zaměstnala. Je ten novej. A tady mám ještě 100 nextý. Ne, z té akce předtím. Ale nemám všechny dekorace. Tady nemám tuhle. Tady nemám tuhle. Tuhle mám. Tady tuhle nemám a tuhle mám. Takže jako buď to budu muset při obchodování a darování, což nám dali úplně nesmyslně. Až po Vánocích. Jako
No, ale jako je to zase dobrý, že to bude k Silvestrovi, jako, ale. Mám normálně 17. Tady řádek po třech stoncích a jako. Mám asi, já nevím, kolik mám stonků. Se dozvíme za chvíli, až tam dojedu. 51. Dost velký číslo, co, ale nemám jich zase nejvíc. Hele, sousedka. Krásné svátky. Vánoční Simča. Je, tak to je hodná, že na mě myslí. A myslím, že nejenom ona mohla poslat Zuzi poštu. Tak, nemáme se přesunout ještě na ty bedny, protože tohle bude zklamání, podle mě. Se pustím na ty bedny, protože já se bojím tohohle toho. Máme 6 beden tohohle toho nesmyslu, takže jako bude tak trochu nadějný. Já se upřímně bojím, mám tak trochu strach. Hruza, 3 stejný. A co mi nastalo? Teda fakt dlouho. 4 zase blízky, se to nechce protáčet. No a další alert party, to bych ještě obětovat. A další party. Ale není možný nějaký farmářský zásoby, teďka tady, výborně, 40 tisíc, 40 tisíc, co to říkám, 40 tisíc, to ještě nikoho neuspokojilo. Další dva party lístky, to je divný. Na ty Vánoce, jakože ty party lístky jako docela padají. Není možný, a další dva party lístky, to si děláš srandu. By ke mně mohly být milosrdní ty krejcary. 1,24 milionu. On 23 mega. Dobrý. 552 tisíc? Je to normální? Podle mě ne. Bedna s nářadí mě trochu jako ruka. Jenom musí do oddechové místnosti. Tak, a už se snad vrátila. Tak, další bedna s nářadím. Se hřebík musí být nejvíc samozřejmě. Zen panda, ne, to byl nebyla zen panda. Kolik mám těch ryb, těch beden s rybama? Ten máme 16 těch, no 34 zase. Se to nechce točit. No, ale já si budu muset. Dva banány, tentokrát slitování na banány. Netopejry. Jedna se zimním darem, tohle. Opatrně, po dvou. Schválně. Schválně, schválně, schválně. Krocan? Počený krocan. No toho nemusím ani smažit na ohni. On mi padne. Vánoční cukroví. Takže po dvou asi nemám nějaký to štěstí, jo. No, asi ne, aspoň tady mám perníky, aspoň. A se zimními dárky, co padne tady? No, Vánočka nesmí chybět samozřejmě. TBZ samozřejmě, 350 tisíc. Dobrý, teďka to nepotřebuju, když mám asi 15 mega do dalšího levelu. Mám možná ten blbý obraz, no dobrý. A tady máme tohle, pečený lahůdky, těch mám taky dost. Cože? Vidím dobře, nebo co? Takže nejdřív jako 550 tisíc krejcarů a teďka 30 hvězdiček. Jako, kolik mám hvězdiček? 138. No, a teď, jak mi tady vypadne těch 5 mega. Kolik, já si tady radši zapnu zvuk, kdyby něco. Tady jenom. No, já bych chtěla zapnout ty zvuky tady.
Ale počkat, to mi... Tady se musí tohle. Jestli to bude postup. Tak. A štěstí. 700. Tak to moc nebylo. Akorát milion, to bude. To bude, to bude, to bude postup. Aspoň 148. Teď doufám, že tady budou ty prasátka, já si to radši. No, vidíte, zase z naše známý zvuky. Já si zapnu i tu hudbu, aby jsme samozřejmě... To je bonusů. Si zapnu i tu... Ježiš, co to si já si to... Zapínal tak dlouho, snad nebude vadit tady. Si k tomu dám hudbu. Bude to s doprovodem trochu. Toto je... Jež ten hroch. A teďka tady máme doprovázený jako poslední rozlučka s kanonama. Možná i s kvíkáčkama tady u levelu. Výborně. Teďka ohňostroj. Ten bude jeden. Tam bude další. Kolik zbývá? Vidím, že nic. Nějaká sněhová růže. Mrační ochránce. To vypadá zajímavě, zajímavý exemplář. Floreny a hvězdičky. Že toho už nebylo dost s těma hvězdičkama. Já to rychle odkliknu už to. Tady z toho, protože mě to znervozňuje. Čokoládový dělo střílí čokoládu, takže poslední rozlučka. S bohem kanónem budeš mi chybět. Tady máme podzim. Mě taky budeš chybět, kanone? No vlastně ne, protože jako... Tohle to mi bude chybět, protože jako to tady má ty zvláštní efekty jako stěrače v autě. Takže to jsme se asi postarali o zajímavější věci než odtajňování, ale k tomu se taky dostaneme, ale jako já se k tomu bojím. Ale jako 6 bere mě docela dost zklamalo, jako... Jako se mi stalo, jako na vedlejce, že z 8 beden spadlo tak 8 mega. A já na vedlejce měl asi 21 mega do dalšího levelu. Teďka tam mám do toho dalšího levelu asi 8 mega, jako do toho stuha, takže jako do konce roku nevím, jestli to dám. Hlavně tam nemám dost bodů, jako tady třeba. Mě tam si taky... Šetřím hvězdičky na runu. Ne, to ukážu, pokud mě to nehodilo na stonek, samozřejmě hodilo. A počkat, já si vezmu polštář. A je to pohodlnější, takže má tu runu, to je, počkat, jaká to je, tady s tím Johnem Citronem, prostě za těch 400, mám tam nějakých 300, nevím, jsem se na ty hvězdičky nekoukal jako na vedlejšce. A už 23 mega. Výborně, teďka se zase musím trochu... Ta ruka. Když nemůžu prostě přes počítač, tak prostě takhle přes to. A hlavně z flashy tohle je... Jako na mobilu by se to strašně sekalo. Co myslíte, jdeme na to? No, no tak jdeme. Se bojím. Prej, že se bojím, tak hned první líska. Největší, hned druhé jedle. Potom další třetí, to je Olše, takže zázračně se tady daří. Prehistorická jedle, těch má už asi 10, nevadí. Další jedle, což neznamená 11. Ořechové z hořky, ten už já jeden mám. Sobchodování a dervání, ale dobrý, další se hodí. Další jedle. Strom přání, ten nemám vůbec, takže dobrý. Další jedle, to není možný. To normální, to je další prehistorická. Další Olše, to se hodí. Groule, tady dlouho nebyla. Americký topul. Jasán. Další jasán. Voskovník červený, ten už mám jeden. Měl jsem druhý, ale ten se poslal.
sousedce, tohle můj další strom XXL, nějaký velký. Mandlovník, skvrnitá vrba, to už je pasté, další skvrnitá vrba, ale XXLky. Tulipánovník, samozřejmě, smí chybět Jirášův strom, poslední olivovník, takže ten, jak se jmenuje tam ten, no nevím, jak se jmenoval tam ten strom, takže sokolí, na ten vlčí doupě, máme želvy, červený, no jako jde to, ale pokud to není růžový, tak to nemá cenu. Takže jo, zase žlutý, oranžový, poníka a máme tady sojky. Což mám i na vedlejce jako sojky, ale tohle je teďka, kdy vypadly ještě jeden takový. A má haviši. Angorskou vlnu ze mnou nepotřebuji, máme tady psíky. Takže nechám si tady havíše a nechám si tady tohodle toho. Protože ty ostatní na vedlejšce mi aspoň padla jedna růžová. Ale ta růžová, co dělám, jako jsem si mohl jako kdy zruším tohle a ten ne boskovník. Co taky? Voskovník, to není boskovník. Nevím, ten večer. No jo. Večer, jako už vám leze jako na nervy, takže vymýšlíte takový jako kravinky, jako já tady nevidím na klávesnici, takže jako místo voskovník, boskovník, jako kdo to kdy viděl. Kam já si vás dám sojky a ne, počkat. Když zruším ty sokoly, stejně pro ně nemám žrádlo, takže jako k čemu. Že jako ty pole jsou největší kámen úrazu tady. Takže dneska, když toho nemám moc naplánovanýho, tak jako bedny, stonky, postup, sazenice a stáje, což je shrnutí do 4 bodů během 23 minut. Takže jako to je docela dobrý. Teďka jenom utrpení ještě tady přežijí ty poli. Pole, ne, jedny. Ještě jedno a dobrý. Tak trochu zimní jasmín tady jako. Jako tohle je dobrý. Akorát ty voskovníky by mohly jít k sobě. Jsou takhle rozházený, ale vadí. Teďka už nevadí prostě. Tady vosko, ne, to je líska. Líska. Ořechovec. Voskovník, strom přání. Voskovník. Olše. Prostě tohle jsou prostě ukázkový stromy, co tady stojí prostě v pozoru. Prostě jsou dokonalý. Takže a potom tam byl ještě nějaký ten dřezovec, nebo jak se jmenoval ten strom, ten taky jako nemáme jako. Co je všechno potřeba vlastně na ty sojky. A v pohodě, já ty mám tak 96. Je 149. Což je docela dost, ale musím si tady vytáhnout duba. Pokud tady mám někde duba. Hledám, ale dub tady asi nemám. Taky, že nemám, tak se tady. Hledám dub a kaštán.
Protože tady máme dub. Nechci korkový normální, ale... Hej, doufám, že mám kaštan. Jo, dobrý. Kaštan, a co bylo to třetí? No, máme... Máme sojky, jo, máme mandle, to, tak to je v pohodě. A to je v pohodě, aspoň nám tady nebudou umírat hlady. Sojky, nebo aspoň mě. Hlavně jako splash tady. Ale ta zimní krajina, jo, vlastně protože ty lísky teďka. 43, to je zase utrpení. Teďka se to bude sekat, takže pokládám, že žádný dobrý ceny nebudou. Kolik mám těch party? O, 11. Tak to bude jakoby party. Nevím, jestli by tohle bylo lepší jako v tom Unity systému. Já bych se asi přepnout na Unity, teda fakt jako se mi moc ne to nechce, když jsem v tom flashi. V pleši, bože. A za mě tady dost znervozňuje, jako, ale už. No, hlírovací cukr nepotřebuju, že bych si to, ale... Fakt v tom Unity. Takže naposledy tady se musíme rozloučit tady s hvězdářským jel daleko dole daleko hledem. Jde nám tady dělat mu. Tady je taky nějaká ta zimní, tady pozadí. Tady zimní pozadí je taky po krajích. Tady zimní pozadí, koukám, nemáme. Koukám, že nemáme, jdeme se podívat ještě na hřbitov, jako když jsme v tom. Tady meduzovku, protože toho jsou důležitý stromy, co nesmí chybět. Tak. A tady baha. Tady to je normální. A jako máme pozitivní, tak aspoň na baha aspoň byly nějaký ty šikovný stromy, co jsou tady, jako ta borovice, pouterie a mungonga 2. Já normálně už mám hlušiny, nebo jak se říká to, když prostě máte prostě to ohluchnutí, nebo co, že prostě něco představujete. Tak dále, na křišťálových vodopádech už to mám dost jako neopšetřovaný tady. O, 10 mega. 87 banánů, tak to pořád nestačí a teďka poslední farma. Tady tahleta. A to je taky tady po stranách. Pro haviše taky nemám krmivo, předpokládám a jako to. Jako haviše už jedny mám jako. Mně nenapadlo pro ně neudělat krmivo. Takže... Ne, tak 50. Ne. Tak 60. Výborně, nebo druhý. Teď to máme jeden celý den. Skoro. A teďka teda jdu přepnout na Unity. Předpokládám, že ty sojky tam můžou vypadat trochu líp, ale taky nemusí. Jo, tady musíte křížek, já se to trochu tady, by to nebylo jako ten obraz takhle, protože mi se to líbí přivlížený. A stáhnout klienta, to samozřejmě je to, co jsem mám asi dvakrát nebo kolikrát už točil video s tím, ale jako nevím, jestli budu točit videa tady v tomhletom Unity systému nebo jako tam v tom malém walkingu, protože v tom malém walkingu se mi jako úplně nechce, protože jako Unity systém jakože je dost rozvinutý, že to má na velkou jako obrazovku. A hlavně potom tady máte tyhleto ID a tak dále. Ježiš, jo. Dobrý. Teď mám pořád v hlavě jednu a tu samou písničku, kterou si pořád zpívám, pořád mi jde do hlavy.
a nevím, jak se toho zbavit. Jasně, potom vnitř systému je potom problém, potom ještě tady tohle, když nevíte potom ty oznámení. Máme tady nový jackpot samozřejmě. No a tady není to zasněžený. No a ono to vypadá stejně. Tady pořád svítí slunce prostě. Já jdu pokračovat teda v točení, tady se točí takové samozřejmě trochu divně. Budeme mít tak video tak trochu na půl. Bude to, no tady dole já zase přepnout na flash, protože jako když ten flash ještě hraje, já mám tu trpasličí, výborně. A jako do konce roku, což bývá se 6 dní, tak jako nevím, jestli flashy jako se ještě užijem jako. A podle mě už to nechám být, jako teďka už hraju naplno v tom Unity systému. Vůbec mi to, no to mi dáváte teda, no vlastně nedáváte mi to brzo. Sakra. Já asi se to dotočíme příště, takže jako abych se s váma rozloučil. Ještě dodatečně veselé Vánoce a než mi to jako sjede, tak mějte se hezky a ahoj.